Tento týden bude probíhat zápis do prvních tříd v pátek a v sobotu. K letošnímu zápisu chceme zapsat 3 třídy prvňáčků, to znamená do 81 žáků. Rodiče mohou přijít v pátek nebo v sobotu, tak jak je to dané naší vyhláškou. Rodičům se budeme věnovat, samozřejmě budou moci, nebo potřebujeme od nich samozřejmě údaje, které jsou nutné k zápisu, aby si to usnadnili a časově zkrátili. Je možný přihlášku vyplnit elektronicky přes webovou stránku školy, kde je návod velice jednoduchý. Jinak s dítětem vždycky promluví paní učitelka, zjistí jeho dovednosti a naváže s ním určitý kontakt. Myslím si, že je dobré, aby dítě poznalo školu, aby poznalo i paní učitelky.